Ivo Budil je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Profesor Ivo Budil je spisovatel, antropolog, vysokoškolský pedagog. Ještě něco k tomu, pane Budile? Já myslím, že to stačí. Muž, který se často vyjadřuje k různým veřejným věcem. A to nás zajímá. Souvisí to nějak s tím, že jste antropologem? Tak antropologie je věda, která se zabývá člověkem, lidskou existencí. Tam mířím právě, no. Kontextu. Takže samozřejmě, zasahuje to do politiky, do veřejného prostoru a podobně. Antropolog by měl sledovat, co se děje. No takže pojďme říct, z hlediska antropologického, tak jak se my, lidé, kteří tedy se pohybujeme teď v tom veřejném prostoru, jak jsme na tom? Pane profesore, takhle já všechno dobrý, ne? V mnoha směrech lidská povaha se nemění. Lidská povaha je desítky tisíc let stejná. Čili kdybychom tady měli Kromaňonce, kdybychom tady měli Římany, kdybychom tady měli lidi z raného středověku, v zásadě by reagovali stejně. Samozřejmě povaha výzev, kterým lidé čelí v různých dobách, je radikálně odlišná a v tom se vlastně odhalují vždycky nové možnosti lidského potenciálu. Tak pane profesore, jakým výzvám čelíme teď my aktuálně? Žijeme v globální civilizaci. Žijeme v globální civilizaci. Nikdy lidstvo nebylo propojené tak, jako dneska. Zároveň máme technologické prostředky, o kterých se předchozím generacím ani nesnilo. Zprávy, informace, dezinformace se šíří obrovskou měrou. Čili je tady potenciál pro obrovskou lidskou kreativitu. Naše civilizace vytvořila více hmotných artefaktů než všechny kultury v dějinách dohromady. Žijeme třikrát déle než předchozí generace. Jsme zdravější. Na druhé straně pak ale je tady potenciál pro určité kolektivní hysterie, kolektivní násilí, mediální lynče. To všechno lidstvo jaksi prožilo i v minulosti, ale bohužel moderní technologie tomu dává úplně nový rozměr. Mm-hmm. Tak já si musím udělat poznámku. Kolektivní linčování, jste říkal? Ne, mediální linčování, protože to mě zajímá, a to kolektivní... Hysterie. Tak tyto dva pojmy mě zaujaly. Co znamená, prosím vás, kolektivní hysterie? Můžete mi dát nějaký příklad? Já, abych se toho vyvaroval, já totiž nechci být hysterický v kolektivu nějakém. Tak v minulosti třeba ve středověku to bylo relativně časté, protože křesťanství k tomu má určité sklony. Že křesťanství je náboženství, které očekává, dneska říkáme symbolicky, ale oni to mysleli reálně, konec světa, vykoupení, návrat spasitele. Očekávám už několik let, pane profesore. V tom případě jste sladěn s touto středověkou, s tímto středověkým očekáváním. No a čili tenhle jev jako masové hysterie, za rok, za dva bude konec světa, je třeba všechno zničit, nebo naopak je třeba vybudovat nový Jeruzalém, je třeba dosáhnout spásy. To není jenom evropská záležitost. Něco podobného se ve 30. ve 40. letech jako takzvané kargokulty objevovalo v Tichomoří mezi místními domorodými kmeny, které najednou byly vystaveny kontaktu se západní civilizací. Čili jsou tady takovéhle masové hysterie náboženského nebo ideologického charakteru. Nacismus, komunismus, raný komunismus. Můžu vás poprosit, pane profesore, abyste mi zůstal v roce 2019? Ano. A v roce 2019 jsme v situaci, kdy sice žijeme v sekulární době, čili vliv těchto tradičních křesťanských, milenaristických hnutí je silně oslaben. Na druhé straně ale máme technologické možnosti, aby se tyhle eschatologické, hysterické nálady šířily vlastně hned globálně během několika sekund po celé planetě. Čili ten potenciál, jak si těhle milenaristických, hysterických hnutí je daleko větší. Ještě jedna prosba. Zůstaňte mi v roce 2019 a opustme celou planetu a zůstaňte mi v České republice. Tam totiž mě hrozí, že bych se mohl zaplést do nějaké kolektivní hysterie a to chci vidět, co znamená. Teď a tady. Teď a tady to může být třeba přílišná obava z klimatických změn. Přílišná obava z nějakého vnitřního nebo vnějšího nepřítele. No počkejte, to jak přílišná obava, to je z toho já jsem úplně vyděšený. Já si říkám ještě, že ta holčička, ta paní Greta, nebo slečna Greta, mě na to upozornila. Já bych bez takto důležité osobnosti
vůbec nevěděli, že je nějaký problém. Tak člověk by samozřejmě měl jaksi pečovat o přírodní prostředí, měl by dbát jaksi na jakousi rovnováhu svého života, jaksi s přírodním řádem, ale měl by zachovávat chladnou hlavu, střízlivost. Co to znamená? Promiňte ten tón, kterým položím tu otázku. Já si pamatuju jako dítě, pane profesore, že byla takzvaná akce Brontosaurus. Já si pamatuju také. Jak jsme chodili po lese a sbírali. Tak. Od té doby byly různé, a jsou pořád, zaplať pánbu možná, různé aktivity těchto lidí, kteří se snaží chránit přírodu, a já se jí také snažím chránit. Ale mám pocit, že co je nějaký jeden člověk, který chodí sbírat papírky do lesa, proti velkým firmám, proti velkým znečišťovatelům, proti Číně, řeknu třeba v tom globálním pohledu, je to směšné. Promiňte, to je názor prostého chlapce a teď mě oponujte. Ale to je samozřejmé. Jako určité země, určité společnosti se dostávají do stádia, kde byla západní generace, západní civilizace před 3-4 generacemi. To znamená, jak si dosahují určité industriální úrovně, chtějí dosáhnout, protože jejich měřítkem je západoevropská nebo americká životní úroveň. A samozřejmě to má určité dopady, negativní dopady na přírodní prostředí, tak, jako to mělo během industrializace západu. Že jak vypadal Londýn ještě v 50. letech, že lidé tam umírali kvůli smogu. Čili v zásadě tady lze pouze doufat, že ta industrializace, se kterou se setkáváme v Číně, v Indii, možná za pár let v Africe, v Jižní Americe, a na kterou ty společnosti mají právo, protože mají právo žít stejným způsobem jako my. No počkejte, přece už od nás už to odchází. Dobře, ale pořád si udržujeme určitý životní standard, určitou kvalitu života, která je vzorem pro všechny méně rozvinuté společnosti. A nemyslím si, že bychom se jich chtěli vzdát. Budeme muset. To je otázka. To je otázka. Možná nastupuje věk, jaksi kdy z takového toho extenzivního průmyslového vývoje půjdeme cestou spíše důrazem na stále efektivnější technologie, které nám pomohou životní úroveň udržet. Přece jste zajisté zaregistroval třeba vyjádření pana Bursíka o tom, jak za 2 roky nebudou jezdit auta se spalovacím motorem do centra Prahy. A já nemám řadu další, nevím, jestli to říkám přesně, pardon, v uvozovkách. Takových věcí je několik, nad tím to začíná a to bude velmi rychle, ne? Já se obávám, domnívám se, že za 2 roky bude hodně aut se spalovacím motorem v centru Prahy, stejně jako v jakýchkoliv velkých městech. To jsou předpovědi, které se nám tady objevují vlastně od 60. let, od doby Římského klubu. Římský klub také projektoval, že v 80. letech nebude ropa, bude celosvětový hladomor. Dobře, a když jsme teda u toho, ještě u té kolektivní hysterie, já jsem ještě, pane profesore, absolutně propadnul tomu, že mě sežere kůrovec a zničí nejenom naši přírodu, ale zničí všechno. Ale tak to... Je to ten typ té hysterie? Není, je to naprosto legitimní obava. Nejsem ekolog, co jsem slyšel, tak v zásadě problém české krajiny je ten, že přešla v určité době v 18. 19. století na jakousi monokulturu jehličnatých stromů, protože to bylo ekonomicky zajímavé. Byly to vlastně, naše lesy byly vlastně takovými velkými plantážemi na dřevo. Čili jsme si tady tak trošku uměle vyrobili malou Skandinávii. A to samozřejmě příroda jaksi nemá ráda. Samozřejmě příroda se snaží vrátit do té krajiny určitou rovnováhu, což znamená, budou zde zřejmě zase muset růst lesy, které odpovídají místnímu klimatickému pásmu smíšené. Ještě prosím, patří do kategorie kolektivní hysterie demonstrace? Jaké jsou? Tak zkusme tu nejslavnější za poslední roky, ta byla na Letenské pláni, proti Marii Benešové a proti tenkrát ještě trestně stíhanému premiérovi. Takhle, já nechci generalizovat. Sám jsem na té demonstraci nebyl a nešel bych na ní, protože jsem považoval ty důvody pro počínání těch lidí za pro sebe jaksi nepřesvědčivé. Čili, jak tomu mám rozumět, pane profesore? Jako já jsem revoluční student roku 89. Vím o tom. Čili já tehdy jsem myslel, že je
jaksi, že je moje je určitá povinnost. Vy jste byl místopředseda studentského stávkového výboru. Výboru. Ano. Ale pokud je o teď tu velkou, velké masové demonstrace na Václavském náměstí, na Letné a podobně, já jsem tam měl spoustu známých, kteří jsou velice rozumní, vzdělaní, inteligentní a podobně. Mají... Nebyly legitimní ty demonstrace? Z jejich hlediska samozřejmě ano. Z jejich hlediska samozřejmě ano. A v čem se ano. vám tedy zdály ty důvody slabé, pane profesore? Nevím, jestli demonstrace proti čerstvě jmenované, jmenované ministryně spravedlnosti, která má dosavadní pověst měla docela dobrou, nebo v její minulosti se neshledával nic, co by bylo nějak příliš na českého politika kontroverzní. Dobře, počkejte. A každý průměrně inteligentní jezevčík ví, že ve skutečnosti to nebylo proti paní Benešové, ale proti Babišovi. Ano, ale v takovém případě, jak si ti lidé se mají mobilizovat během voleb, mají podpořit stávající protibabišovské demokratické strany, nebo založit si svoje vlastní strany, vyhrát příští parlamentní volby a poslat pana Babiše do opozice. No tak to není probíhá. Tak jednoduchý, pane profesore. Proč ne? O tom je legitimní politický. Vy to říkáte tak jako volně založit politickou stranu, vyhrát volby, to je přece nadlidský úkol. Pokud ne, tak podpořit ty stávající, tak volit ty demokratické politické strany, které tvoří dnešní opozici vůči Andreji Babišovi a jaksi pomoci jim k moci. Ale jaksi na základě demokratických pravidel.